Dalším u mikrofonu je Vašek Kek, nejlepší hráč utkání. Vence, jak se ti hodnotí utkání po prohře? No tak, jak už jsem říkal klukům v šatně, myslím si, že je to hlavně v hlavě, jsme to měli a je to náš hlavní problém. Myslím si, že nedokážeme dlouho udržet jakoby bezskórový stav, jo? Že prostě dlouho nedáme goly, pak zkusíme něco navíc, zariskujeme, je z toho kicks a pak dokážeme prostě takhle spackat celý zápas. No. Kde se to utkání zlomilo? Poměrně rychle jste vedli 2-0 a kde nastal ten zvrat? No, mezi první a druhou třetinou, tam jsme prostě přišli a hrát, mysleli jsme si, že už to se bude vyhrané samo a už jsme se prostě s tím svezli a dopadlo to, jak to dopadlo.